Co kdybych ti řekl, že jsi moc tlustý? Že jsi tlustý malý kluk? Myslím, že jsi na svůj věk hodně tlustý. Cítíš teď nějaký stek? Co, tlust Tlusto prde? Máš sádl na tý břicho, ty tlustej zmrde? Cítíš alespoň záchvěv steku, když ti někdo řekne, že máš kozy jako čtyřicítka? Bagou, ha? Ha? Co říkáš, ty hnusně vypasenej vepři? No jo, pěkně vyžranej. Dávejte mu...